Vítejte v Peřimově. Hledáte svůj vysněný domov? Možná jste ho už našli. Mám pro vás dům z duší venkova, přitom v centru města. Pojďte se podívat. Pokud hledáte život v centru dění Peřimova a však v relativním klidu, tak tento dům je pro vás ta správná volba. Zaujala vás tato nabídka? Zavolejte mi a domluvte si prohlídku.